Zjedáme nějakou folkovou písničku, kterou ale možná také znáte. Pani pičo! Já to, co to tady, kde to já jsem to slyšel, no? Já to nemůžu křičet už. To prostě nejde. Jenom jsem chtěl pozdravit, dneska mi volal pan Bravec, nový majitel Baníku, který je tady odsud. A jestli můžu, tak mu hrozně moc děkuju za to, že se do Baníku takhle pustila. Doufám, že za rok budete zpátky.